Mlhové světlo s integrovanou funkcí Corner Light je u vozu Škoda Roomster umístěno v předním nárazníku. Světlo je použito jako mlhové a zároveň jako světlo pro odbočování. Nová funkce spočívá v samočinném individuálním rozsvícení pravého nebo levého mlhového světlometu. Osvětluje prostor v rozmezí úhlů od minus 30 stupňů do plus 60 stupňů od podélné osy vozidla. Funkce Corner se aktivuje za podmínky, že jsou zapnuta potkávací nebo dálková světla, mlhová světla jsou naopak vypnuta, volant je natočen, nejsou zapnutá varovná světla a rychlost jízdy je od 0 do 40 km v hodině. Jsou-li tyto podmínky splněny, je při zapnutí směrového světla nebo překročení mezního úhlu natočení volantu rozsvíceno příslušné mlhové světlo. Při zařazení zpětné rychlosti je funkce Corner Light potlačena. Při použití směrového světla je funkce Corner Light aktivována bez ohledu na natočení volantu po celou dobu zapnutí směrových světel. Mezní hodnota pro rozsvěcení odbočovacího světla je 60 stupňů úhlu natočení volantu a pro zhasnutí je 40 stupňů úhlu natočení volantu.